Takže čau lidi, já vás vítám u pátého videa. Dneska to bude takovou smutnou věc. Chci vám říct, že jestli ho znáte, tak dole do komentářů prosím napište. Jmenuje se Miloš Hříha, včera umřel. Mně se chtělo skoro brečet, ale byl to dobrý trenér. Jo, jinak, jestli někdo zná Slovan Bratislava, je to hokej, tak tam ten trenér Miloš Hříha trénoval mýho tátu, jmenuje se, můj táta se jmenuje Milan Bartovič, jo? Pardon. Takže dávajte lajky, dejte 5 lajků, tak řeknu, jestli dáte 5 lajků, tak řeknu něco jiného. Jo a prosím, už tam dejte, prosím, už tam dejte like aspoň. Aspoň takových 5 lajků, to mi stačí, aspoň 5 nebo like, to mi stačí, ale aspoň ať to je like u dalšího videa. Čau!